Zdar! Čau! Ahoj! My vás vítáme u dalšího dílu našeho videoobčasníku. Dneska jsme na vás tři. Přesně tak. Máme tady Filipa, což je expert na hru Micro Macro. Jo, přesně tak. Micro Macro vydal Mindog, je to taková zvláštní, nebo originální a zvláštní taky samozřejmě hra, ve které hledáte věci na téhle obří mapě města, kde je spousta různých roztomilých detailů. Náš formát není úplně ideální pro to, abyste viděli ty detaily. Já jsem to chtěl zrovna říct, ono to možná vypadá, že jsme dali jiný ubrus, ale to je ta mapa, přátelé. Ale zásadní je, že u hry máte i tuhle zásadní lupičku, kterou si můžete zvětšovat parádně detaily na té mapě. Já jsem se zasekl, protože jsem si tady všiml nějakého plagátu s obráceným křížem a nějakým jakože metalistou, což je strašně vtipný. Najdete tam strašně moc vtipných detailů na té mapě a o těch detailech je celá ta hra? Přesně tak. V podstatě, jak se to hraje? Nehledejte v tom nic složitého. Jakmile otevřete krabici, tak na vás vypadnou dvoustránková pravidla. Opravdu to není o ničem jiném, než o tom, že příběh, který hrajete, vám zadá, kde se stal nějaký zločin, jestli Aaron chce... Tak. A máte to na skládaných takových 16 obálkách, což jsou ty jednotlivé případy. My jsme si vybrali, když je to jaro, Píseň lásky. A zadání zní: paní domácí podala oznámení, že pohřešuje nájemnici Elu Marnou. Neobjevila se doma už po několik dní, bydlí v podkrovním bytě na Tržním náměstí. No a teďka, co musíte udělat, je najít Tržní náměstí. Tak. Jakmile byste se tím to změtí nějakým způsobem prodrali, tak můžete otočit další kartičku, která samozřejmě už klade nějaké otázky, jakože kde bydlí. Potom, když najdete, jak jsem říkal, tak můžete hledat Elu. Následně, když byste ji našli, tak budete mít další zadání, teď už asi nebudeme spoilovat. Nicméně, oni tady ty černé kartičky s tím zadáním, ty čtete celé té herní skupině a poté, co ji otočíte, tak tam je vlastně řešení té konkrétní otázky. Jo? Takže neotáčet dřív, než najdete. Respektive, kdybyste se zasekli, tak ona je tam i souřadnice toho okýnka, které hledáte. Jo? To je samozřejmě, jak na mapách bývá sektory. Jo, Filip říká vlastně herní skupině, ale tady tuhle hru si úplně v pohodě vlastně vychutnáte i solo, že si to sami budete řešit, že se vezmete mapu a budete se to snažit jako rozřešit. A nebo vlastně v libovolně velké herní skupině, kterou baví prostě hledat tady na obří mapy různé jako vtipné detaily. Ostatně já bych přece jenom jako doporučil hrát, jako, jak říkal Anakin, v solu nebo maximálně ve dvou. Ono totiž ve chvíli, kdy se 4-5 lidí sklání nad tou mapou a hledají ty detaily, tak... Tak musí mít respirátory. Musí mít respirátory samozřejmě a možná dojde i k nějakým ťukancům do hlavy, ale hlavně je to samozřejmě náchylné na nějakého alfa hráče, alfa hráčku, takže tam se pak jako může stát, že vám někdo bude tady, jo, takže... A sebere vám lupičku. Tak, protože to je tady jenom prostě jedna, kdo ji má, tak... Ten lává hráč. Takže Anakin klasický. Tak, nikomu nedám nic. Zároveň, jak padlo, je tam 16 zadání, plus ještě spousta miniher, už třeba jenom na krabici je zadání, že si můžete už na nečisto vyzkoušet, jak ta hra vlastně funguje. Ale, co mně přijde fajn, je, jak je očkálovaná ta náročnost těch příběhů. A vidíte počet hvězdiček. Jo, je tam počet hvězdiček a abyste si vlastně představili, co to vlastně při té hře znamená, tak když hrajete ten nejtěžší, ten pětkový nebo šestkový příběh, tak je to hodně zaměřené na detaily, na opravdové drobnosti, na které musíte dávat pozor, co musíte hledat, a potom se ten příběh třeba i víc větví, že máte třeba víc podezřelých, takže musíte se vydat různými směry na té mapě a zároveň opravdu, jak jsem říkal, se soustředit na opravdové nuance, což tady při tady těch centimetrových panáčcích jako není úplná sranda. No, vy si to ostatně můžete zkusit sami, a to na webové stránce, kde to je, myslím, micromacro.com nebo... Micromacro.game, Mindog na to odkazuje. Jo, najdete to na stránkách Mindoku a tam si to vlastně můžete vyzkoušet, takže nebudete... Elektronické verzi. A elektronicky si to můžete přesně tak vyzkoušet. Jenom pro představu, ta elektronická verze je jako fakt třetinový výsek. Výsek tady té velké mapy, takže... A řekněme, docela jednoduchý případ. To není těžký. Tak.
No a já bych ještě... Taká věci nejde, to těžší. Zmínil bych ještě jenom jako takovou drobnost, kterou vlastně hnedka v tom demu vlastně odhalíte. A to je to, že celý ten příběh je vlastně chronologicky zachycen na té mapě. Jo? Takže vy typicky začínáte tím, že hledáte oběť toho zločinu. Takže jakmile najdete mrtvolu, typicky, tak potom jdete po stopách a vy tam vlastně toho samého... Chtěl jsem říct člověka, ale to jsou vlastně zvířátka. Pinčlíka. A vlastně vidíte v různých jako částech toho dne, což na poprvé může být jako trochu matoucí, ale takhle to vlastně funguje, že ty postavičky jsou tam vlastně zachycený v různých časových okamžicích. Já, to je třeba důležitý pro to, když určujete, kde někdo bydlí, tak vy ho vlastně dosledujete až toho, že třeba vychází zvrat toho baráku a budete vědět, že tady ten člověk, který jako bydlí. Mně se strašně líbí, jak je ta mapa jako udělaná, je tam strašně moc různých jako vtipných detailů, je to fakt jako pestrý, najdete tam prostě, já nevím co, všechno možný, superhrdinu, který stojí na střeše baráku, vidíte tam galerii, vidíte tam prostě nějaký přístav, nějaký zamilovaný hájek a milion různých detailů, kostel, před kterým káže kněz, trh plnej lidí, hospody, všechno možný, jako je fakt, to, fakt je to pestrý a zábavný a plný detailů, takže v tom je to za mě super. Jo, no. Navíc těch 16 případů je prostě docela dost, jakože si zahrajete jeden, dva za seanci. Zase jako nepočítejte, že ty těžší vyřešíte za 5 minut. No. Ano, ta herní doba je tak těch 20 minut, pořád to není jako hra na celý večer. Já myslím, že jak říkal Aaron, je to opravdu, byť by se to mělo jmenovat Waldo v Midsummeru, tak přesto tam to město tepe životem, paradoxně, když tam pořád se na ulicích válejí mrtvoly. A to je opravdu jako nádherné. Možná třeba, až to dohrajete, tak místo omalovánek to můžete použít třeba. To by si taky vydrželo na chvíli. To rozhodně. Nevím, jestli by byli teda antistresoví. Možná by to dopadlo špatně. No a krom toho, že tam je teda těch 16 případů, tak jsou tam ještě jako drobné věci, které na těch kartách nenajdete, ale je tam třeba zadání nějakých jako mini her, jako co se stalo s člověkem, který četl nepozorně knížku. A fakt hledáte detaily. Ono totiž se může zdát. Já to vím, já jsem to teďka našel. A kam se dostal, ještě musíš najít. Každopádně, vy vlastně čím víc tu hru hrajete, tak si všímáte těch detailů a vlastně to město opravdu jako poznáváte. To mě na tom to ožívá. No. Přesně tak. Jo, to je na tom skvělý. Mikro Makro je určitě originální věc. Pokud vás baví hledačky a podobné jako věci, tak je to pro vás. Určitě můžeme doporučit. Je to fakt jako zajímavý, je to něco, co tu ještě nebylo. A zase zahraje se to i s trošku většíma dětskama. Jo, že to, přesto, že tam občas je nějaký mord, tak... Tak to je to celý takový rostomilý. Není přesně tak, není tam nějaká agresivní. To je rostomilý mord. Tak. V divokraji se zvířátka nevraždí, tady ano. A každopádně poznámka pod čarou, asi pochvala Mindoku za velmi zábavný překlad. Samotné to město se jmenuje Velké zlosiny a od takovýchhle slovních říček tam najdete celou řadu v té hře. Tak jo, hrajte hry, hrajte třeba netradiční hry, jako je Mikro Makro. A mějte se hezky. Čau. Ahoj. Čau.